vám řeknu, proč byste měli dát odběr a sledovat tento video a sdílet ho, dát na ně like. Snažím se dělat videa hodně dobře a snažím se točit videa pro vás, aby vás to bavilo krásně. Takže jestli chcete další videa z Robloxu, další videa z her a prostě porazit malý youtubery, který se nesnaží v YouTube, který tím kanálem, co je dobrý, tak dejte odběr. Budete součástí historie. A hrozně, hrozně vám poděkuju. Takže dejte odběr, takhle tlačítko. A krásně ho dejte. To je něco jako tlačítko, jako tohle. Tady to červen, tady vidíte. Takže doufám, že vás tato malinký video bavilo. A to je asi všechno, co se tady můžu říct. Tak já dopařit a ahoj.